Výzkum inženýra Romana Matějky se zabývá vývojem tkání, které by bylo možné využít při výrobě kostních implantátů. Pomocí nanotechnologií se tak snaží vyvinout tkáň, která je podobná lidské nebo zvířecí kosti. Používáme rozličné umělé materiály, které jsou třeba na bázi nanovláken nebo různých houbovitých substrátů. To nanovlákno si můžeme představit něco jako je vata, případně houbička na nádobí zjednodušeně, kde tyto jednotlivé vlákna mají rozměr řádu nanometrů. Já jsem si tady vzal na ukázku jednu z takových. Je to vlastně houba, která je vytvořená z kolagenu. Když si vezmeme klasickou kost, kde vlastně máme onu houbovitou tkáň, tak obdoba tady tohoto materiálu je vytvořit ono lešení, které bude vhodné právě pro buňky, aby se přichytily, aby začaly mohly produkovat specifické proteiny a vytvářet novou tkáň, která může být použitelná právě jako onen implantát. Moderní medicína se snaží poškozené orgány nebo kosti nahradit umělými materiály. Ačkoliv je technologie umělých náhrad velmi vyspělá, problémem stále zůstává schopnost pacienta umělé materiály přijmout. Jedinečný výzkum je v tom, že my ve své podstatě se snažíme udělat implantáty, které budou na míru pacienta. My si vlastně před operací vezmeme buňky pacienta, respektive v této fázi se bavíme o zvířatech, a tyto buňky, které můžou být jednak z kostní dřeně, případně z tuku, tak si vyizolujeme specifické kmenové buňky, které potom dále umístíme na takovýto implantát, a právě v bioreaktorech jsme schopni tyto buňky stimulovat k tomu, aby nám vytvářely onu specifickou tkáň. Tím jsme schopni udělat jedinečné implantáty, které jsou vytvořené skutečně pro potřeby pacienta, a minimalizujeme tak jakékoliv komplikace a zároveň tím zvýšíme kvalitu života pro toho pacienta.